Ahoj děti, podíváme se na stranu 21, je nadepsána písemné sčítání a odčítání, takže si ho tady na prvním žlutém rámečku připomeneme. To je písemné sčítání. Postupně sčítáme jednotky, desítky, stovky, tisíce, deseti tisíce a sta tisíce vždy od spoda nahoru a říkáme plus. Takže sčítáme 7 plus 6 rovná se 13, trojku napíšeme, desítku přičteme k vyššímu řádu a přičteme ji. 1 plus 2 rovná se 3 plus 1 rovná se 4, nic nepřipočítáváme. 8 plus 5 rovná se 13, trojku napíšeme, desítku přičteme k vyššímu řádu. 1 plus 9 rovná se 10 plus 8 rovná se 18, osmičku zapíšeme, jedničku přičteme k vyššímu řádu, 1 plus 4 rovná se 5 plus 7 rovná se 12, dvojku napíšeme, jedničku opět přičteme k vyššímu řádu. 1 plus 2 rovná se 3 plus 6 rovná se 9. Tak tohle bylo připomenutí písemného sčítání, nyní připomenutí písemného odčítání. V čem je to stejné? Opět postupujeme odzadu a postupně odčítáme jednotky desítky, stovky, tisíce, desetitisíce a sta tisíce, ale pozor, teď neříkáme plus ale kouzelné a kolik je. Takže ze spoda nahoru 9 a kolik je 4, protože vždy dopočítáváme k vyššímu číslu, tak to nejde, takže si počtím desítku, 9 a kolik je 14, to už jde 5. Pět. Takže pětku zapíšeme, ale jedničku, tu desítku, vrátíme k vyššímu řádu, Přidáme jí, takže 2. A kolik je 5? 3. Bezvadný. Zapíšeme a pokračujeme dál, protože jsme si nic nepůjčili. 2. A kolik je 7? 5. 8. A kolik je 6? Nejde. Opět si půjčím desítku a už tam mám 8. A kolik je 16? To je 8. Jedničku jsem si půjčil. Jedničku vracím k vyššímu řádu. Takže 1 plus 3 rovná se 4. A odčítáme. A kolik je dvě? To nejde. Takže čtyři. A kolik je dvanáct? Půjčil jsem si tu desítku. Osm. Osmičku zapíšeme. Půjčenou jedničku. Půjčenou desítku vracím k vyššímu řádu. Takže jedna plus čtyři rovná se pět. A kolik je osm? Tři. Tak tohle bylo zase připomenutí odčítání a půjdeme do prvního cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Takže fajn, zkoušky správnosti, na to nesmíme zapomenout. Tak, jdem počítat. Co to je? Nic tady není vepředu napsané, takže to je sčítání. Sčítání. 7 plus 5 rovná se 12, 2. napíšu, jedničku přičtu, tu desítku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 1 rovná se 2 plus 1 rovná se 3, zapíšu trojku a už jsem u stovek. 8 plus 2 rovná se 10, 0 napíšu, desítku přičtu k vyššímu řádu, 1 plus 1 rovná se 2, plus 6 rovná se 8, nic nepřipisuju, 2 plus 2 rovná se 4, 4 plus 3 rovná se 7. Tak, výsledek tohoto sčítání je 748 032, ale pozor, zkouška správnosti. Takže ke sčítání je zkouška správnosti odčítání. Takže tenhle ten součet vezmu. 748 032 a odečtu, nezapomeňte tam psát to minus, jinak by to někdo mohl brát jako plus, když tam nic není. Odečtu od něho druhého sčítance. Takže teďka bych si to zapisoval pěkně do sloupečku jednotlivé řády. 421 817. Tak vezmu si pravítko, krásně přiskočilo. Potrhnu podle pravítka a pozor, teďka odčítám. 7 a kolik je dvě? Nejde, počuju si desítku, sedm a kolik je? Dvanáct, pět. Vracím, takže to je dvě a kolik je? Tři, jedna, osm a kolik je nula? Nejde, musím si půjčit. Osm a kolik je? Deset, dvě, tak, zapíšu a vracím. Takže tady 1 plus 1 rovná se 2. A kolik je, še, a kolik je 8? Já už myslím na výsledek. 6. 2. A kolik je 4? 2. 4. A kolik je 7? 3. A co teďka zkouška správnosti mi pověděla? První sčítanec. Výsledek tady toho odčítání, čili tenhle ten rozdíl, když je porovnám a jsou stejné, tak mi to říká, že jsem počítal správně, ale viděli jste, že jsem tu zkoušku správnosti opravdu počítal. Čili když tam jenom budete dosazovat čísla, která jsou tady napsaná, tak vám to nic o správnosti neřekne. Tak, vidím tady další příklady. Tady, tady, tady vyberte si aspoň jeden, vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti k očítání, které je tady, je zkouškou správnosti sčítání. Takže si přerušte video a počítejte. No a já za chvíli pustím, budu mluvit dál a ukážu vám řešení. Takže vypínáte video nebo přerušujete video a počítáte samostatně. tak kdo poctivě, poctivě počítal, tak pro něho tu má výsledky. Takže nejdříve se podíváme na ten náš příklad. Výborně, takže výsledek tohle odčítání. Pokud jste dělali zkoušku správnosti, tak vlastně tuhle tu kontrolu ani nepotřebujete. Když jste ji dělali dobře a dobře jste počítali. Tak a teď ty dolní příklady. Výsledek tohoto odčítání Výsledek tohoto sčítání. Tak, jdeme pokračovat dál. Máme tady další příklady. Takže tady je odčítání, takže já znovu budu počítat. 0 a kolik je 0, 0, 2 a kolik je 6, 4, 3 a kolik je 5, 2, 4 a kolik je 8, 4, 9 a kolik je 2. Nejde 12, 3, vracím. 4, protože to je 1 plus 3, 4 a kolik je 4, 0 a ta se dopředu nepíše. Takže teďka zkoušku správnosti, pozor, jak jsem to říkal, k odčítání je sčítání, takže výsledek tohoto odčítání, tento rozdíl, 34 240, k tomu přičtu menšenec menšitele. Tak a teďka pozor, tady to má 5, 5 čísel, pět řádů a tohle má šest, takže abych to napsal dobře pod sebe. Takže tady 394 320. No, tohle bylo těžké. protože kdybychom to nenapsali přesně pod sebe, 100 tisíce, 10 tisíce, tisíce, stovky, desítky, jednotky, no tak nám to nemůže výjít. Tak, sčítání plus 0 plus 0 rovná se 0, 2 plus 4 rovná se 6, 3 plus 2 rovná se 5, 4 plus 4 rovná se 8, 9 plus 3 rovná se 12, dvojku napíšeme, desítku přičteme k vyššímu řádu, 1 plus 3 rovná se 4, tak menšenec, tady výsledek, součet, Jo, mám to správně, tak tohle jsem počítal. Dobře, tak a další tři příklady. Nebo už ne, ale jo, dejte si je. Takže zase chvíli přerušte video a vyberte si aspoň jeden příklad. Tak, do toho. Tak jste počítali pozorně. Tak pro jistotu. Tak Tohle jsme vypočítali správně, to sčítání 950 130. Mhm. Tady potom bylo další sčítání 888 776 a výsledek to odčítání 171 494. Dobrý. Tak, komu by to ještě nestačilo, tak tady jsou ještě čtyři příklady. Opravdu vás to chci naučit. Takže, komu ještě to nešlo? pojďte do toho, vy to dokážete a naučíte se písemně sčítat a odčítat. Tak znovu přerušit video, jeden příklad na sčítání, jeden příklad na odčítání i se zkouškou správnosti, zase si přerušte video a potom za chvíli ukážu řešení. Tak jste zpátky, pustili jste si video a jste zvědaví na řešení, takže kontrolujeme. Takže v U, tady u E 239 333, ten příklad na očítání u E 104 054 a teďka poslední F odčítání 299 091 a sčítání 962 264. Tak, obdivuji všechny ty, kteří vydrželi až teďka do konce a přitom ještě počítali. A jestli počítali poctivě, tak já si myslím, že písemné sčítání a odčítání do jednoho milionu opravdu už zvládáte.